Klášterní kaple v Napajedlích hostila už tradiční sváteční koncert. V tom se tentokrát představil vokální soubor Afeto. Experimentální těleso, jak umělci sami sebe označují, předvedlo českou renesanční a barokní hudbu. Město nepořádá ani vánoční koncert, ani novoroční koncert. Zvolili jsme tuto dobu po vánočních svátcích a před novým rokem s tím, že lidé mají na sebe již více času než v tom předvánočním zhonu. I tento rok starostka města Irena Brabcová slavnostní podvečer zahájila novoročním projevem. Zhodnotila uplynulý rok a poděkovala všem za spolupráci. A pak už krásné prostory klášterní kaple patřily jen a jen historické hudbě. Máme pod titulu vokálně experimentální soubor, proto se snažíme připravovat pro své publikum překvapení. Dnes možná to jsou dokonce opravdu někdy experimenty a to znamená, že to jsou věci, které se objevují v archivech a nějak se znovu objevují jako na tom koncertním běžném repertoáru. Neboli nejsme takový ten zavedený standardní soubor, který by zpíval Janáčky, Dvořáky a podobně, i když ani tomu se nevyhýbáme. Čtyři vokalisty doprovázeli varhany, které pomohly navodit slavnostní atmosféru. V repertoáru Afeta tentokrát nechyběly ani skladby, které se váží k vánočním svátkům. Město Napajedla zve veřejnost také na silvestrovské setkání na radničním nádvoří, kde zahraje kapela Do pohoda a chybět nebude ani punč nebo program pro děti. 21. ledna se pak uskuteční reprezentační ples města.